Jsme tady dneska na narozeninách Jany Bobošíkové, která křtí svou knihu Free Speech Absolutist, neboli o svobodě slova, to je hlavní leitmotiv té knihy. A mně přijde vtipné, že tady všechno takové hezké růžové a vlastně vy jste tam byly samé ženy a vlastně na druhé straně byly samí muži. A mě překvapilo, jak ty liberální redakce českých médií jsou vlastně docela maskulíní. Aspoň takhle to vypadá tedy zrovna teďko. Co, nenapadalo vás něco? Mně to přišlo vtipné, že jste takové růžové a vlastně naproti vám většinou 80% muži. Tak, já si myslím, že toto jsem nevnímala. Není to, co mě zaujalo. Mě zaujala ta kniha a to, že se tam skutečně novináři dostavili, že se nebáli, protože to už berme, že se nebáli přijít, protože všichni víme, že Jana Bobošíková vysílá pravdu, vysílá věci tak, jak jsou a každý z diváků nebo posluchačů si vlastně ten svůj názor může udělat sám, čili nevnucuje názor jak bývá dneska zvykem redaktorů různých, kteří jsou schopni si rozhovor odvykládat sami, si položit otázku i sami odpovědět. Takže mě spíše zaujalo to, že se tam sešla skutečně velká skupina novinářů. Já věřím, že taky použijí a budou se snažit informovat veřejnost o nové publikaci, která bezesporu je svým obsahem i svým pojetím ojedinělá. Vy jste kandidovala na prezidentku a jakou máte zkušenost se svobodou médií během vaší kandidatury? Já bych to trošku upřesnila. Já jsem byla vyzývána veřejnosti, občanskou veřejnosti, protože jsem nebyla nikdy v žádné politické straně, ani před revolucí, ani po revoluci, takzvané sametové revoluci. Byla jsem dlouhodobě vyzývána občanskou veřejností spolky, abych kandidovala. Vzhledem k tomu, že jsem neměla politickou podporu žádnou, tak jsem očekávala podporu občanů. A proto jsem si dala podmínku, abych to upřesnila. Dala jsem si podmínku, že pokud dostanu skutečně silný mandát, občanský mandát, a ten jsem podmínila 100 000 hlasy, podpisy, ne hlasy, ale podpisy na podporu mé kandidatury, takže do toho půjdu a dám do toho vše. A pokud ten základ vlastně té občanské podpory nedostanu, takže je to záležitost, kdy nemůžu být úspěšná a já do neúspěšných akcí nechodívám. Tak se nakonec ukázalo, že ze zákona by to možná bylo dostačující, protože jsme se sbírali 66 tisíc podpisů. Nicméně jsem nedosáhla té mety, kterou jsem si dala, která by byla vlastně skutečně oproti těm ostatním kandidátům, by mě mohla postavit do nějaké role, kde bych soutěžit mohla. A já jsem pak splnila to, co nebývá dneska zvykem, že jsem prostě tu kandidaturu nepodala. Čili jsem splnila slovo, neměla jsem tu podporu, tak jsem ji nepodala. A teď pojďme dál. Kdybych ji podala, myslíte si, že bych prošla sítem ministerstva vnitra? No určitě ne. Byli tam kandidáti, kteří nazbírali zhruba stejný počet podpisů, 70 tisíc nebo 60 tisíc nebo přes 50 tisíc a neprošli. A tady do této souboje ještě se státem jsem skutečně nechtěla jít, abych se znovu tahala po soudech a dokazovala, že mé podpisy byly v pořádku, že tam nějaký šotek to špatně spočítal na Panamě. Tady do toho jsem rozhodně nechtěla jít. A navíc každý ten krok pak znamená, že už jedete v ostré kampani a má to neskutečné finanční náklady. A jít tady do této části kampaně, kdy vás pak stejně předtím uříznou a promrhat finanční prostředky sponzorů, anebo i moje, tak to jsem je taky nechtěla. Paní Redudová měla zase až překvapivě malý počet chybovostí. Čím si to vysvětlujete? Slyšeli jsme různé úvahy, že měla třeba vytažené, že měla přístup k registru, nějakým registrům obyvatel, nebo že si to vzala z univerzitního dat, což nepotvrdilo se to, ale byly to úvahy.
já musím říct, že obdivuji paní Nerudovou i pana Pavla, protože začali nebo zahájili podpisy, si myslím, že podstatně později než já, a nazbírali velmi rychle ten počet, já nevím, 70-80 tisíc podpisů, neměli chybovost, čili ne, nebyli vůbec tady tímto, nebyl snižován ten jejich mandát, takže to obdivuji, že jim občané. Ale čím to mohlo být, že měli tak malou chybovost? Víte, to, já bych dala příklad, jo? Ne příklad, ale já jsem v podstatě optimista, takže kniha Prezident, kterou jsem vydala, jednou z mých mnoha knih, tak myslím si, že do jisté míry humorně popisuje, jak to je s těmi algoritmy. Ale je to humorná kniha a myslím si, že stojí za to si ji přečíst a pak budete mít dostatek informací, jak se vlastně takové věci mohou dělat. Myslíte si, že tahle ta metodika sbírání podpisů a ověřování podpisů kandidátů na prezidenty je dobrá pro demokracii, neškodí vlastně demokracii, nevylučuje některé kandidáty? Já si vzpomínám na tu úplně první volbu, tam bylo strašně moc kandidátů a pak už míň a teďko zase míň a vlastně jich čím dál míň, to si to je malé a pak se tam dostávají do toho shortlistu takový lidé, že pak už lidé volí jenom menší zlo, to přece nechceme volit si prezidenta menší zlo, to bylo teď poslední dvě volby. Ta první byla akorát taková, tak, jakoby... I menší zlo je zlo, takže když někdo říká, že volí menší zlo, no tak volí zlo, že já volit zlo neumím. V žádném případě a v žádném směru a za žádných důvodů, nebo z žádných důvodů. Já nevím, no, ono celkově jako metodika i pak při rozdělování hlasů i v jiných volbách je taková na pováženou, už vemte, že to, co se tu událo s pětikolkou dnešní, vlastně změna před volbama a dokonce ústavním soudem, tak prostě jsme trošku někde jinde, než možná celá řada demokratických zemí v této oblasti. No, bohužel mám příklad z demokratické země, což je Velká Británie, kde třeba Reform Party získala, tam mají většinový systém a tam získala Reform UK 14% hlasů, ale bohužel většinový systém, takže mají jenom 1% ve výsledku v tom přepočtu a mají pouze 5 poslanců ve sněmovně, přitom vlastně ta obliba strany stoupá. Je to na druhou stranu liberální demokraté, zase taktéž ve stejné zemi, měli asi 11%, ale vlastně v tom přepočtu, že vyhráli na ty okrsky, tak mají asi 73 nebo 76 poslanců. Takže on ten většinový systém třeba v Británii taky teďko je s otazníkem, lidé se tam rozčilují. Vypadá to, nemyslíte, že možná je jakoby čas trošku zrevidovat ty volební systémy, jestli ten čas fungujou, už byl. Čas byl, to už se mělo udělat podstatně dřív, protože dneska se bavíme o demokracii a co to demokracie je. No, přemýšlím, no vláda lidu, měli by si vládnout lidé, měli by mít volit své zástupce, každý by měl mít někoho svého. To asi je to? Nejde, že? To prostě ten volební systém musí být nějak nastaven, ale já bych nebrala jako Británii v dnešní době za nějaký příměr, že to je to nejsprávnější. Prostě celkově se západní Evropa potácí v mnoha problémech a ti, kteří je chtějí popsat a chtějí, aby se zlepšilo, tak jsou umlčováni, což nakonec vidíte, že taková média, jako je paní Bobošíková, že té popularity moc nedosáhnou, dosáhnou v té určitém spektru, ale že by se mainstreamová média tomu věnovala, tak to vidíte, že ne. Takže je to trošku jinak. To jednoduché. Co myslíte, že by se vlastně teďko mělo změnit? Myslíte si, že ta média, jako třeba Aby bylo jasno, nebo XTV, a další, ta nová média, říká si alternativně, ale jsou spíš nová, ona ale získávají na oblibě, tam je určitý vzestup a naopak ta mainstreamová začíná mít velké problémy. Je ta možnost, že je možné vlastně velmi rychle informovat občany díky tady těmto novým médiím a těmto novým technologiím, což dříve nebylo. To je určitě obrovský posun dopředu, bez sporu, ale pořád to zahrnuje nějaké spektrum 10, 15, 20% maximálně, když vezmeme tyto nemainstreamová média. Ty mainstreamová, která většinou slouží stávajícímu systému, který bývá kritizován,
tak ty hlásají pro tu větší část populace a voličů to, co hlásají, čili to, co je jim nařízeno. Já jsem teď mluvila asi před týdnem s členem Mladé ODS, který byl takovou malou kopií pana Fialy. A on říkal, tvrdil, že Prima News CNN, což je jistě mainstreamové médio, je prý proruská. A byl o tom dost přesvědčený. Jako tak, CNN, jo? Ano, Prima News CNN. CNN je prý proruské. Byl o tom přesvědčený. Tak jestli je něco jak pan Fiala, tak se tomu nedivím. Jak jste říkala, že mladý societ ODS, já se tomu nedivím. Mladá ODS. Myslíte, že dneska, že tam, ono to je propletení vlastně jaksi politiky i médií dneska. Vy sama máte zkušenosti také s tím, jakým způsobem tohle různé propletení asi funguje, že? Jaký byste asi dneska dala vlastně nějakou poslední pozitivní otázku? Jak byste dala, koho byste motivovala? Jak byste motivovala, jak lidi, jak si mají zjišťovat informace, když mají pocit, že mainstreamu, oni tam třeba nejsou vždycky úplně špatně ty informace, ale jsou nedostatečné, jsou misinformace. Oni třeba informují, ale už třeba neřeknou tu druhou stránku věci a tím pádem se celá ta informace jako změní, jo? Nebo zapomenou. Něco upřednostní. Jak by měli získávat informace? Kdyby měli získávat informace, když mají pocit, že mainstream je nedostatečně anebo nesprávně informuje? Já myslím, že každý dneska má celou řadu možností si získat prameny, kde informace chce získávat, a to je jedno z jaké strany, jestli je to západ, východ, kdekoliv, prostě a skládat si ty informace a dělat si názor sám. Jako osoba myslící, ale řekněte mi, kolik lidí se chce takto namáhat. Za prvé mají existenční problémy, kdy řeší vlastně své náklady na živobytí, zvyšující se ceny různých komodit, energie a počínaje, bydlením konče. Takže většina rodin má své problémy a ještě dál se zabývat tady hledáním takzvané pravdy nebo nepravdy. Mnozí na to opravdu nemají ani čas a nemají na to ani prostě sílu. A to je ten jeden z hlavních důvodů, proč možná se nepátrá po dalších zdrojích informací, protože ta důvěra v informace do jisté míry klesá. A to je to, co nás může skutečně ubít, protože na druhé straně rostou různé dotace. Já tomu říkám mlčení za názor. A mnohým se začíná líbit, že na tom jejich životě se podílí nějaký dotační program a vlastně jim jedno, co se kolem děje, protože chtějí dosáhnout tady těchto příspěvků. A pokud bude deformovaná vlastně celá společnost nesmyslnými dotacemi, tak bude demotivovaná i skutečná práce, protože spousta lidí, nebo i těch mladých, si řekne, proč já budu pracovat, když na dotacích dostanu víc a mám to jenom za to, že držím ústa. A nemám názor. Jestli můžu ještě, jak dlouho bude potom trvat třeba, že za předpokladu, že bychom teď zrušili všechny dotace, které jdou z Evropské unie, pozastavili je, s tím, že samozřejmě některé budou ještě dobíhat, ale jak dlouho by vám, si myslíte, že by trvalo naší zemi jakoby dostat z té závislosti na dotacích, detox od dotací a vlastně převést to na funkční ekonomiku bez toho? To je jako detox u narkomana. Polovina by zešílela. Polovina podnikatelů, takzvaných, kteří podnikají na základě dotací. Střepy nosí štěstí. Začalo to štěstím. Tak jo, tak děkuju moc. Já děkuju.